Vítejte, vítejte u prvního dílu našeho každotýdenního vlogu Life of Vlatom. Vlatome, pověz divákům, co děláš? Momentálně si čtu zprávy na Messengeru a potom mi označuje jako unread, protože jsem creeper stalker. No. Taky jsem viděl dobrý video na YouTube. Určitě doporučuji všem najít, je to od Míši a Máši. Tak já vlastně natáčím vertikálně do toho, dobrý. A jmenuje se to... Jedna hajzlu jsem já. A je to o tom, jak jedna potřebuje srát a druhá je na hajzlu a hovno padají. No a jinak je to asi všechno. A staly se nějaké zajímavé události v posledních dvou hodinách? V posledních dvou hodinách bych... Až se vybíhlo to, že jsme se tady zase potkali s naší nejlepší kámoškou. Uršulou. Uršulou. Která teda nejenom, že neakceptuje ani jejich šeptání ve studovně s tím, že během toho má teda špunty v uších, takže musí slyšet úplný hovno. Ale ještě si zabral na náš stůl, pozor momentálně, už mám dva stoly. Já jsem unavený a jediný co vím, takže si myslela, že jsme na ní byli nasraný. Že tam jsme na ní nasraný nebyli. Tak tohle to byl první díl našeho vlogu Life of Vlatom. Stay tuned, bros. Peace out.